Čau, tak tady to prase jsem já. No, takhle jsem já vypadal. Nejsem na sebe pyšnej, že jsem tak vypadal, ale byl to můj život, byl jsem to já, moje součást. Býval jsem rád, byk. A proč jsem dneska takový? Tomu předcházelo strašně věcí, no strašně, hej. Tolik věcí, že jsem se až toho zbláznil. Za prvé, chtěl jsem zhubnout, nevěděl jsem jak. Nechtěl jsem se honit. Nemám rád posilovny, nemám rád běhání. Vždyť by mě nožičky neunesly, když jsem vážil 150 kg. Ano, tady tohle je 150 kg. Někdy 140, někdy 150. Chtěl jsem zhubnout moc, kvůli zdravotnímu stavu. Byl jsem teda, jsem plně zdravý, ale mohl mě potkat infarkt. Vysoký krvní tlak, cukrovka, klouby, páteř, to všechno, tady to všechno, lidi zlatý, všechno by mě zničilo. Co tomu předcházelo? Musím teda podotknout, že jsem o tom uvažoval už rok, dva, předtím, než jsem začal hubnout. A no, začal hubnout, no to se všechno dozvíte, začal hubnout. No, nebylo zase takový hubnutí. A rok, dva roky jsem začal přemýšlet, protože moje kámoška přišla hubená. Jsem ji neviděl asi půl roku, ona přišla hubenější. Já říkám, hej, jako co? Že takhle vypadáš? A ona to víš. Jsem začala jako trošku na sebe dbát. A já říkám, když jsi žrala jak prase. Když tebe nebylo, když jsme si sedli ke stolu, když jsme si museli utrhnout z toho stolu, aby na nás něco zbylo. On, ty seš blbej. Já říkám, řekni mi, jak jsi zhubla. A ona, že byla v nemocnici, že si nechala dát bandáž do žaludku, nějaký kroužek, a že jako jí to pomáhá a takovýhle věci, že jí míň a že to musí hodně žvíkat a takovýhle věci okolo. Říkám si, říkám, nebylo by to špatný, ale zase se nechala kvůli tomu kuchat, řezat a takovýhle věci, když můžete na tom sále, taky se může něco stát, všechno má riziko svojí. No, ale jako furt mi to vrtalo hlavou, pak jsem jako jednu zimu chodil pěšky do práce, hodinu tam, hodinu zpátky, tak jsem zhubnul 10-12 kg, na jaře už jsem zase přestal. Tak jsem zase nabral 20 kg, říkám, ty vole, tady tu cesta nevede, říkám, tak co, jak se tady budu honit jako magor. No tak jsem zašel do nemocnice, do Turnova, Panochova nemocnice, za doktorem Hrubým. Výborný doktor, výborný kamarádský, super člověk. On tam dělá takovýto sezení pro lidi, kteří chtějí hubnout, dává jim informace, co, jak, s tím můžou počítat, kam až to může zajít, čeho se mají vyvarovat, co jim to nepomůže, v čem a takovýhle věci. No a on mi dal na vybranou ze 3 ze 4 operací, jestli chci. A já říkám, tak co to je dneska? Jako to člověk si může vybírat jako operace, jako že jde do krámu a vybere si, jaký druh rohlíku chce, nebo chleba, tak si dneska můžete vybrat operaci. No a ono to také, dneska si můžete vybrat. Hradí to pojišťovna. Hradí to pojišťovna, protože pro stát to je efektivnější. Vlastně ušetří za to, za ty průvodní jevy té tloušťky, že vlastně nemusí léčit ty přidružené nemoce k té tloušťce, takže vlastně pojišťovna uhradí tady tu operaci a vlastně lidi nemají takový problém, jako kdyby byli tlustí. A co bylo super, jako, že mě jako nabil docela pozitivně, no tak jako jsem odešel, no a zase jsem to skrečnul, protože tam tak přece zase nebudu se kuchat, za to mi to nestojí lidi, ale jaký morbidní lidi tam byli. Takový tlustý jsem, já myslím, že jsem hodně tlustý, ale to já jsem tak tlustý nebyl, to já jsem byl ještě hubený, jo. No. Jsem si připadal jak zátopek. Sportovec mezi nima. To je jako kdyby byla žirafa mezi slonama. No. A už nevím zase, kde jsem skončil. Vždycky odbočím k nějaký žirafě, k nějakému slonovi. A tak jsem to jako skrečnul a zase za rok jsem zase na to myslel. No, říkám, tak co jako. No tak jsem šel do té nemocnice znova, objednal jsem se. Říkám, že to chci podstoupit, že a on mi dává výběr, jestli chci jako odebrat žaludek, jako část žaludku resekovat, nebo jestli chci jako palačinku srolovat, zaklipovat, to všechno jde.
A nebo bypass dokonce, že jako to vynecháme žalu, že ho tam necháme, ale vynecháme ho z trávicí soustavy, že ho obejdeme. To všechno jde. Dneska to jsou takové vymoženosti, tak sci-fi. No, to ani nevěděl, že takovéhle věci existují. A říkám, no tak jo, tak jako kroužek nechci, protože to je cizí těleso v těle, pomůže udělat paseku. A pak jsem taky viděl holky, jakože některý mají problémy s tím. Můžu udělat paseku, nechtěl jsem to obejít, protože si říkám, ten žaludek člověk zase, myslím obejít ten žaludek v té trávicí soustavě, si říkám, ten žaludek člověk potřebuje k životu, zase blbozo úplně jako odstavit, říkám, do budoucna některé léky člověk bude užívat a žaludek je potřeba na ty prášky nějaký, protože ne všechny prášky se rozpouštějí nebo začnou fungovat ve střevech, něco musí fungovat v žaludku. Jsou nějaký ty chemické kraviny kolem, tomu nerozumím. Farmaceutika není moje zase taková silná stránka. A tak jsem se rozhodl pro to resekování žaludku. Se zní hrozně co, resekovat. No tak resekovat. A jak to? No tak jsem tam šel. Nebo šel, zase předbíhám. První jsem si musel udělat nějaké vyšetření. Řekl mi, že do té operace musím zubnout 5 kilo, nevím, jestli to jakože kvůli obtížnosti otevírání jako toho břicha, no, myslím si, že to bylo jenom takový jako spíš, aby viděli, jestli člověk má opravdu o tady to zájem, tak jako asi zubne těch 5 kilo, no musím podat tomu, že jsem žádný 5 kilo nezubl, ale naopak, já jsem si žral ještě, když jdu na operaci, tak si budu žrát. No, musel jsem jako plíce, tady to všechno, tady ty kraviny, plíce, dokonce psychologa jsem musel mít, psychologické vyšetření. Zda jsem způsobilý k takové operaci z důvodu toho, to mi bylo vysvětleno, že jak člověk ubývá rapidně na váze, to může být třeba denně 2 kila za začátku, tak to má psychický vliv na člověka, nevím. Nebo vím vlastně, já jsem to zažil. Má to psychický vliv na člověka, deprese, a možná i sklonek sebevraždě, nevím, musel jsem to mít. A když jsem tady to postoupil, tak jsem nastoupil do nemocnice. Zvážili mě. Nevím už, jak jsem to podvedl nebo něco, zkrátka jako nic neřešili, že nevážím o těch 5 kilo míň. Lehl jsem si do postele, pokecal jsem se sestřičkama, tak jo, to byla srandovní, tam jsou srandovní sestřičky, tam je výborná nemocnice, sestry, to je jako rodina, oni to berou jako rodinu, tady ty tlustý lidi, jako jsme byli my, nebo jsem já byl, to je pro ně, oni, tam se cítí to úplně fajn, to je vlastně sanatorium, bych řekl v uvozovkách, je to nemocnice samozřejmě, ale jako fajn kolektiv, od doktorů, fakt jako samá prdel, samá sranda, ty holky ráno v 6 na kva... jako naběhli do pokoje, jo, už se smáli od rána, prdel jsme dělali, jako lékal se mi, ty mě odskakovali až ke dveřím, když se na mě vypafil, já jsem si klidně kleknul ke před dveři, když jsem čekal, že přijdu, že na ně vyštěknu. Mám rád takové kraviny. No a tam jsem si lehl a keci, víš, nějaké kapačky a takovéhle věci, ještě před vyšetřením, před operační rychlí. No a jel jsem na sál. No a jak jsem přijel z toho sálu, to až příště, ne? Dáme si to příště, protože já už nevím, jako zase v rychlosti, co mám říkat. No tak musím si to trošku promyslet, abych vám to mohl podat příště. Příště vám ukážu, jak jsem hubenej. Já miluji hubenej, nebo hubenej. Jsem tenčí. No, zase 90 kg při 175 cm není zase hubenost. Ale já jsem si přidal centimetr 174, já si vždycky dělám hezčí a vyšší a hubenější. Ale bylo to super, takže pokud se vám tohle video líbí, nebo vás zajímá, nebo něco, tak ho klidně sdílejte, protože to je zajímavý i pro ostatní, takže stačí dole sdílet, nebo tam kliknout, jakože se vám to líbí, alebo nelíbí, no tak jako každému se to nemusí líbit. Běda! Až zjistím, komu se to nelíbilo. Běda! No, já si tě najdu. Ale čau a zkusím to nějak dotvořit do příště, no, nevím jak. Čau.